Jízdárnu ve Světcích obsadili v závěru června filmaři. V Národní kulturní památce se totiž natáčely scény do chystaného televizního filmu o jedné z nejvýznamnějších postav novodobé Evropy. A natáčíme tady dvoudílnou minisérii Marie Terezie, která by měla být uvedena v televizi před koncem letošního roku. A jedná se o koprodukci mezi Českou, Slovenskou, Rakouskou a Maďarskou televizí. Historická epopej mapuje hlavně dětství a mládí pozdější rakouské císařovny. Ve zdejším architektonickém skvostu vznikaly samozřejmě především záběry jezdecké. Ve scénáři jsou zahrnuty scény a obrazy právě z jízdárny. Původně to byla španělská jízdárna ve Vídni, nicméně nakonec jsme zvolili jízdárnu právě ve Svědcích. A protože Marie Terezia byla, byla zdatným městcem, tak máme několik obrazů, které se, které se odehrávají právě výzdárně. Míst, kde film vznikal, bylo samozřejmě daleko víc. Většinu času strávil štáb na zámcích v Kroměříži a Valticích. Natáčeli jsme taky v Praze, v Dobříši, v Míšku, pod Brdy, v Bratislavě a u vás končíme, jsou to naše poslední dva natáčecí dny. Světeckou jízdárnu si prý filmaři vybrali hned z několika důvodů. Tím stěžením byla skutečnost, že obdobných skvostů není mnoho. My jsme měli na výběr, jestli bychom stavili jízdárnu venku a udělali jako venkovní jízdárnu, nebo jestli bychom byli v Kladrubech, nebo ve Valtické jízdárně u zámku, ale nakonec vyhrála vaše jízdárna, protože vizuálně z těch všech míst nejkrásnější. Z našich záběrů je patrné, že památka se díky natáčení změnila k nepoznání. Instalovaly se nejrůznější dekorace, ať už v knížecí loži nebo v hlavním sále. Vybaveny byly například i bývalé stáje. Nejvíc práce ale zabrala příprava podlahy. Největší úpravou je připravit tu podlahu tak, aby tam mohly koně, protože vy máte tu jízdárnu dneska více jako koncertní nebo výstavní prostor, a to znamená, že od izolací přes spousta tun písku, který si museli navíst a zase budou muset odvíst. To je to, to nejtěžší na tom asi. S konečnou podobou byli ale filmaři prý nadmíru spokojení. Mně se líbí moc, jak to, jak, jak to pan architekt vymyslel a, a jaký změny tam proběhly. Dočasné úpravy si pochvaloval i Pavel Voltr, který jízdárnou už řadu let provádí turisty a návštěvníky, a pro něhož je tato památka doslova srdeční záležitostí. No byla to zajímavá zkušenost vlastně v té dosavadní té novodobější historii, vlastně se tam natáčelo s koňmi jenom jednou, natáčela se tam čistě komerční reklama, ale takhle výpravné scény do historického filmu, i když z filmu teda o 18. století o Marie Terezi, a byla to veliká zajímavost. Tam je velice zajímavé, že opravdu se ta jízdárna k tomu původnímu účelu vlastně vrátila, i když na ty dva dny natáčení. Učinkovalo tam 17 koní v hlavním sále a vlastně zůstala tam i výzdoba, vybavení k té knížecí lože a vlastně jedna ta stájí, taky jsou tam ty boxy. V souvislosti s televizní minisérií Marie Terezie ještě doplňme, že režie se ujal Rakušan Robert Dornhelm. Marie Terezie hraje mladá rakouská hrečka Marie-Louise Stockinger, jejího manžela hraje Vojta Kotek její maminku hraje Zuzka Stivínová a máme tam další velkou plejádu českých, slovenských, rakouských a maďarských herců. Jak už zaznělo v úvodu, v české televizi by měl být film k vidění na konci letošního roku. Předběžně se počítá s uvedením v období Vánoc.